Tak ahoj Evropánci, já jsem z Čech a jmenuji se Marek Holeček a velká moje záliba životní je lezení v horách. Bohužel tím se nedokážu tady uživit v těle zeměpisných šířkách, tak se živím, co je tomu nejbližší a dělám revize na fasádách. Takže za chvilku se uvidíme, ahoj. Kvůli tomu, aby se to netočilo. Ale já si myslím, že se to točit nebude jak nějak výrazně. Tak to zkus přivázat. Ono totiž přesně, když to chytne potom tady někde ve procent, tak a ta žaludě se bude táhat, tak by to podle mě mělo jít normálně. Odděláme to někam do téhle výšky. Ale že to je zavázení, to nepropadne dolů. Nepropadne, teďka ne. A to jenom to takhle, jenom to pověsíme. Jo. Jasný. Dobro, pověš to, no to bude dobře. Tak tohle je Praha, srdce Evropy, napěchovaná neuvěřitelným množstvím hospod, kulturou. Tak pro mě hlavně je to místo, kde já startuju do světa a vždycky, když chci, tak se sem vrátím a jsem tady šťastný. Takže doufám, že na starý kolena tady zůstanu a když jsem se tady narodil, takže i tady odejdu z tohohle světa. A každý, kdo by chtěl, tak doporučuji sem přijet, protože je to boží místo na zemi. To je asi všechno, co bych chtěl k téhle nádheře říct. Ale už je to cvaklý. Může? Chceš to povolit? No, uvolnit ten špagát. Tak, k lezení mě přitáhl táta a jeho prvotní důvod byl, abych se začal bát, abych dostal strach a respekt z vejšek. Proto jsem začal jezdit do hor a pracovat na laně. Takže takhle jsem dopadl. To je výsledek jeho snažení. Jako vždycky, rodiče se naprosto minou, co se týče výchovných prostředků, taky táta se minul. Ale já jsem spokojený a šťastný. Mohlo by to spolu končit. Pojďme. Ukaž mi ty Kaja. Čau. Ukaž mě. Čau, šarifura. Ahoj, šmoně. Ahoj. Tak co, jak byl? Na hovno. Blbý, utahaný. Já se jdu napít, jo? Jo, ale máš tam to, Jak se máš, Kaničku? máš tam jídlo. Salát máš v lednici. Chceš tam něco? Já jsem ti tam taky. Vlastně stačí. Tam A kakao. máš tam, když tak lousky a sejra. No to kaštu teďka. Tak já to udělám, nemůžu už co, já nechci nic. To bylo na Jak to je, že ten salát neměla, Tájo? Já jsem nespínala. Cože? To jsem nespínala. Sladý. No, tak ty právě potřebuji, jenže tam byli blbí, tam byli nějak jenom v náhledech. A oni pro ten časopis. My máme na to, my máme na diáka, ještě pořád. Teďka musíme naskenovat.
jdu ještě pro vodu. Tady jsme měli do auta. No domů. No něco povídá, tady spím. V autě spím. Jezdím. Bohužel teďka Klára tady se mnou není, takže já tady mám smutný jenom jednu peřinu. To je všechno. Když mi to člověk projde a podíváš se, co tady všechno okolo sebe máš, tak zjistíš, že to je výjimečné místo na světě. A nejenom tím přírodním, co tady je, to znamená skály, lesy, ale i to sdružuje určitou skupinu nebo typy lidí a tím vlastně se stává tohle místo pro mě výjimečným a mám ho moc rád a vracím se sem kvůli tomu, že tady najdu pohodu, vybití, jak sportovní, tak i možná intelektuální, jestli se to dá tak nazvat. Posezení s kamarádama. Je to hrozně důležitý jako jeden z takových pilířů pro můj život. Však tam ještě stihneš zaběhnout, jo. Co je ta hra tam na tu? To je 10Bčko, nádherný. Ještě tam je, jak se jmenovala ta věž, jak jsem šli okolo? Krasavice. Jsme koukali na Krasavici. Taková No, pravá tam je hrana. Takový pravá hrana. To je Děžková hrana, jsou tam 2 kruhy. To nebezpečně je docela solivý. Ale pak je tam víc. taky 5 kruhů. A to je těžké jako svině, to je estrogen. Nález do toho převisu je docela drsnej. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Hele, ještě kanička. Musíš se otočit tak, aby byl vidět ten pytlík, když si do něj šaháš. Jo. Dobrý. Tak jo. A pomalej. To se pak neudržím zase. Jo, to bude ta krabička, to je příjemná. Tak ono to je asi nějaký něco hlubšího, jako na co nedokážeme odpovědět pár větama. Je to prostě souhra určitých vjemů a ty nás vlastně nutí k tomu něco zdolávat a vlastně pokoušet vlastně i tu štěstí. Je to objevování, je to lidský, je to lidská přirozenost a lidi v podstatě, který si myslí, že děláme nebezpečný sport, což sice mají pravdu, tak si neuvědomují, že v těch věcech se pohybujeme docela často a že i ty věci, které na první pohled vypadají nebezpečně, mají nějaké zákonitosti a že se nepouštíme jako smyslu zbavení do věcí, které by nám mohly OK. Ještě chvilku počkej. Něco mám. Cokoliv.
To se potí. A rum nám dej, nekecej a nalejvej. Lezení samotný je samozřejmě sportovní záležitost, jako pohybová, ale samozřejmě je to nějaký určitý souhra určitých pocitů dohromady a není to jenom o tom sportu, ale je to o tom životě, o tom přátelství, o tom, že tady slyšíme ptáky, že tady je vlhko ve skalách, naopak zase někde místama sucho. Prostě je to o celkovém prožitku, jak na kůži, tak na oči, tak i na srdci. To je moc těžký. Teďka jenom do toho vybrat z tohoto, co budeme opravdu reálně potřebovat. Takové, že přibližně to je jako 14 dnů času, to jsme rozhodnout. 27. Ty si necítím tady s někam na toho luku, už se Marko na tebe takovou málo. Pojďme ti udělat. Na toho. To hlubičku. Co oni mají, ono to má 20. Já to potom za chvíli... A když dal kámaru, zkus začít někde. Každá to jídlo. Jídlo, to je škojí, kamera. Marusy, dáte i ten baťo? Ale to prostě polezu. Tak já ho tam dám. Vlastně. Ale jiná otázka je, jestli to nedat až jen, rozumíš, jestli do karta. A to vidíš? To nedat do těch to bylo s náma. Jo, 4. Ten už jsem ho procestoval strašně moc jako míst na světě. Ten už byl, ježiš, ten už byl skoro všude. Vlastně souvěží nebo jsou vrcholí Gašebrumu. Tohle je Gašebrum 3, na která vlastně ta stěna není slezená. O moc lepší fotky jsem zatím nedokázal získat. Ať jsem to získával z různých Amerikalpa žurnálů, to jsou ročenky, tak v podstatě ta stěna není nikde moc nafocená a líbí se mi alpský styl, protože má v sobě drama, má v sobě sportovní nějaký výkon a je to opravdu úplně jiný zážitek než standardní expediční styl. Takže touhle s tou stěnou proběhneme teďka v červenci s Jeníkem nahoru.
tak už jim rovnou můžeme zavolat, že to prostě takhle nelze odeslat, protože jestli 40-kilový sudy, jako oni už nabalili a tady na kargu jako v Čechách, když ještě jsou jako relativně jako v pohodě, nám řeknou, že 30 jako je limit, tak prostě už můžou rovnou přijet, že jo. Počkej, já jsem je vyzvedával ve čtvrtek, tak co? A oni ve čtvrtek teprve vybalili, když měli to 15. dovali, takže jako jestli je někdo ve skluzu, tak ať se mrská jako ploutví voni, že jo? To bylo moje pivo. Sebral jsem ti pivo, jo. Mě sebral krasavici a nechal mi tady tebe akorát. Možná, že lepší. Ve finále žádná horší varianta. Ukrajinci pomohli Klářevem. Super. Já se nevím, to je jako takový dobrý metr a půl, který jako než dostane nahoru. Děkuji ti. Nic, tak ať se nám teda. Co má? Problémy nějaký určitý, jakoby v šíři těch svojich, jakoby v tom svojím vidění. A vím, že oni v tom takhle žijou a žijou vlastně ve svým podstatě spokojeně, že my nemůžeme říct, že máme mít kvalitní život než Frantíci, než já tam. Ale my na to nejvíc nadáváme. Ne, nadává vždycky ten, kde žije. A Evropa je vlastně nádherně, ty vole, provázaná tím, že tyhle tady sem vstupují národy, zůstávají tady a mísejí se tady, prostě tohle to je neuvěřitelná, ty vole, to je koktejl, ty vole, chaosu, který vlastně tady nastává a to je vlastně na tomto boží. A zase na druhou stranu neuvěřitelný místo vlastně takových, jakoby, takového toho třesku. Ideální prostor pro klid a pak naprostý výbuch. A jakmile začne hořet někde v Evropě, tak se moc dobře ví, že to pohltí celou Evropu. Proto okamžitě, jakmile tyhle prostě začal problém, kde je teďka Jugoslávie, tak se moc dobře vědělo, že se musí hasit. Hodně vody, jinak tyhle to sežere to celou Evropu, protože my se navzájem sice jakoby rádoby uznáváme, ale zase nenávidíme. Na jakýkoliv západ koukáme trošku jako krz prty, že jsou o něco vejš. Nejsou vejš, my máme historii jako úplně stejnou a kvalitní. Spousta Čechů to vnímá, že oni jsou vejš, že jsou na tom líp. No, jsou na tom líp jako z důvodu toho, že jakoby z nějakého vnějšího něčeho. Jsou na tom výrazně líp, jako my máme své peníze, sice menší peníze, když vycestujeme k nim, ale ten životní standard, my jsme nikdy výrazně nestratili i za toho pitomého bolševika, jako nestratili jsme ho. Blbý bylo jenom to, že jsme nebyli schopni se někam dostat a že v těch lidech vlastně doutnala ta chuť, jako bylo vlastně se pohybovat svobodně myslet. A to tady bylo potlačený. Ale jako takový ten standard životního stylu, že bych mohl říct, že jsme výrazně žili pod jejich hranicí jakoby kvality jako života. Že jsme tady trpěli bídou, hladem, to tady není pravda, že jo? To není pravda. Já jsem netrpěl bídou a byl jsem normální spratek jako nějakých dvou učitelů, který jako společensky nikdy nebudou na výši, ani nejsou žádný vyloženě společnosti. A žil jsem spokojeným životem. Pro mě to jako dítě neznamenalo nic, žádný rozdíl a díky tomu, že se to vlastně přeměnilo potom a odešel vlastně bolševik odsaď, tak vzniklo neuvěřitelný prostor, který neměli moje rodiče a já už jsem ho prostě schramstnul a využil. Já se omlouvám za to zpoždění, ale chaos ten je mi vlastní, takže... Kejc, to je ono. A teďka jak je to nahoru dolů. Jo. Meru Centrál je vlastně v tomhle hřebenu ten prostřední štít, svojí výškou nějak neohromuje,
co se týče proti 8000 velikánům, má nějakých 6310 metrů, ale zase už odolává víc jak 10 let nájezdům všech letců ze světa. Ale jak říkám, Honzovi bylo docela špatně, tak my jsme vlastně z toho směru, který jsme měli přibližně do tohohle z toho místa dolezenej, se museli slanit a počítali jsme s tím, že půjdeme zase naspátek dolů, že to prostě nedolezeme. Výsledek byl takový, že jakmile jsem se ocitl na tom sněhovém poli, tak mě polila hrůza, protože to byl takový našlehaný frappe, který se krásně probořovalo, vůbec nedrželo a sklon byl docela výraznej, takže to byla taková hra na rovnováhu. Tak tohle nás čekalo potom nazpátek, to byla nádherná představa. Prožívali jsme vaše strasti jako na Sardinii. Nebo na Sardinii, na Sardinii. Na návrat, We're toasting to his Gashenbum 3. No já to zkouším zaujet postavit. No, jak vydá, vole. Počkej, ty vole, vydá. Vydá. Nepočkej, story, vole. Počkej, tady chybějí lidi. Vydá. Ale pozádek. Počkej, já mám kameru, dobře, to je jedno. Jsme dávali ty malý kryhočky, ale malinký. Počkej, malinký ti máš do prdele, jo. Velký. Velký do kurva, ty Aha. Ne, klidně malinkou radši. Že jo, malinkou, tak vole, když jí bude 40, tak jako on to bude jedna velká flaška. Je to teplý v 11. Je to teplý. Jo. Tak počkej.